Pro všechny příznivce značky Profi jsme připravili názornou ukázku aplikace litého sádrového potěru v pytlované verzi za použití omítacího stroje Duomix s přestavbou na lité potěry. Aplikovat budeme samonivelační litý sádrový potěr Profi Alpha Freeze Strich E225. Ke stroji přivedeme vodu v 3/4 coulové hadici opatřenou Geka spojkou. Tlak vody nesmí klesnout pod 250 kPa. Zdroj elektřiny o napětí 380 V přivedeme do stroje pomocí přívodního kabelu opatřeným koncovkou. Pro aplikaci použijeme šnekové čerpadlo o výkonu 50 litrů za minutu. Dbáme na to, aby šnekové čerpadlo bylo vsazeno přesně do středu mísící zóny. Na dopravu směsi použijeme hadici o průměru 35 mm. Mezi šnekové čerpadlo a unašeč motoru vložíme pumpovací hřídel. Na ovládání stroje z místa aplikace použijeme buben dálkového ovládání. Zásuvku dálkového ovládání připojíme do příslušné zástrčky a zapneme ovládání. Před samotnou aplikací je nutné promazat dopravní hadice stavebním vápnem. Vápno promícháme s vodou na konzistenci husté kaše a připravenou směs nalejeme do mísící zóny nad šnekové čerpadlo. Aby nedošlo ke zředění vápené směsi, odpojíme vodu od mísící zóny a odpustíme do připravené nádoby. Na odměrném válci nastavíme průtok vody na hodnotu 800 litrů za hodinu. Do násypky omítacího stroje vysypeme suchou směs z pytle. Násypka musí být stále plná z důvodu zachování rovnoměrné konzistence během aplikace. Před samotným puštěním směsi do dopravních hadic si opticky zkontrolujeme konzistenci namíchaného materiálu. Zabráníme tak vniknutí suchého materiálu do mísící zóny. Před uzavřením mísící zóny připojíme hadici na oplach a očistíme výstup kontinuálního míchače. Zasuneme čidlo mokré sondy do mísící zóny.
aplikace na podlahové topení musí být trubky podlahového topení pevně ukotvené k podkladu a napuštěné vodou, aby se zabránilo zvednutí trubek nad hladinu potěru. Po obvodu místnosti umístíme okrajový dilatační pás. Nastavení výšek můžeme provést pomocí rotačního laseru nebo pomocí hadicové vodováhy a trojnožek. Po spuštění omítacího stroje je nutné zachytit z dopravní hadice vápenou směs do předem připravené nádoby. Pomocí rozlivového válce a terče zkontrolujeme připravenou konzistenci směsi. Průměr vzniklého koláče musí být v rozmezí 35 až 40 cm. Pro lepší homogenitu směsi nasadíme na dopravní hadici licí koncovku. Aplikovat začínáme podél stěn z důvodu zatížení obvodových spojů a prolití rohů. Po nalití potěru do požadované výšky začínáme čeřit. K čeření používáme vibrační latě a provádíme ho do kříže celkem 3krát. Čištění stroje začínáme čištěním dopravních hadic. Hadice čistíme pomocí pryžové kuličky vždy minimálně 2krát. Následuje čištění šnekového čerpadla a mísící zóny. K čištění mísící zóny použijeme vodu z hadice na oplach. Stejně postupujeme při čištění předmíchávací zóny. Pro zabránění vstupu vody do násypky použijeme ucpávku. Po dokonalém vymytí všech zón stroj opět sestavíme.